Milí diváci, vítám vás u pořadu, ve kterém nebudu šířit galaktická moudra ani přemítat nad nesmrtelností Chrousta, ale brž pořadu, ve kterém se budu přehrabovat ve starém harampádí. A kterýže kousek to dneska bude, to za chvíli uvidíte. Milí diváci, v tomto videu bych vám chtěl ukázat programátor paměti EEPROM, to jsou tadyhle ty malé potvory na stole, který je zhruba 20 let starý, je od společnosti Elnek, což je slovenská firma, dodneška existuje, dodneška programátor vyrábí, byť tedy již ne tento 20 let starý model. Jeho podporu ukončila někdy v roce 2005 a samozřejmě ani moderní operační systémy tento programátor nepodporují, proto je zde počítač s Windows XP. Tento programátor pochází z dob, kdy ještě neexistovalo v počítačích rozhraní USB pro komunikaci s periferiemi. Proto tento model využívá rozhraní pro tiskárnu, čili paralelní rozhraní. A to znamená, že musíte mít jak počítač, který má paralelní port, tak i operační systém, který si rozumí s tím speciálním driverem, který se musí nainstalovat spolu se softwarem, aby ten software mohl komunikovat s tímto programátorem. Proto máme na stole počítač z Windows XP, který má paralelní port. A co to tady furt držím, aby to neupadlo? To je krytka, která chrání patici před prachem, když se programátor nepoužívá. Jak tedy? Tady je taková páčka, která zacvakne nožičky, když se paměť programuje. Nicméně bez dalšího zbytečného okecávání ukážeme si, jak takový software před těma 20 lety vypadal. Teda on je to software z roku 2005, je to poslední funkční verze s tímto modelem, takže není úplně 20 let starý, ale předpokládám, že před těma 20 lety to vypadalo přibližně stejně, jenom to třeba umělo míň těch paměťových čipů, které se zde dají naprogramovat, čili EEPROMek, EEPROMek, flashek a tak dále. A jako první udělám to, že vymažu konfiguraci toho programovacího softwaru, čímž docílím toho, že se bude chovat, jako kdybych ho právě teď nainstaloval. To znamená, že vymažu tadyhle ty konfigurační soubory a to je vlastně všechno. A teď, když ho pustím, tak se samozřejmě zeptá, jaký programátor mám k dispozici. A já mám tadyhle ten EEPROM na paralelním portu. A jak vidíte, tak ho i detekoval a je spokojený. Teď program ukončím, včetně toho, že se uloží aktuální konfigurace. A tady při ukončení programu nám to oznamuje, že hardwareový programátor přejde do úsporného režimu, tak já už to nepotřebuji vědět, takže dáme tuhle fajfku a hotovo. Teď, když software pustím znovu, tak už ví, jaký programátor používám, čili se mi na něj neptá. A já mám teď v ruce EEPROMku, takže ji tady nechám najít podle typu. A teď mi to teda nenapsalo čísilka, takže ještě znova 27C256 a je to tedy konkrétně Bčko, což je shodou okolností to první. Teď se můžeme podívat na nějaké detaily ohledně té paměti EEPROM, takže je to 8000 exabitů, což je 32 kilobajtů. Tady pak vidíme, jak vypadají nožičky, nějaké další informace. EEPROMku vložím do patice, hezky pěkně prdelkou dolů, výřezem nahoru.
jak je tam naznačeno i na tom potisku, zacvaknu a jako první zkontroluji, jestli je EEPROMka smazaná. Vymazaná EEPROMka se vyznačuje tím, že všechny byty má nahozeny na jedničku, čili FFFF od začátku až do konce. O tom se přesvědčím tím, že paměť načtu do bufferu. A jak můžete vidět, je tam od zhora až dolů samé FFFF. To, že to okno není vykreslené celé, to není chyba programátoru, to je dané tím, že to nahrávám přes VNC, protože na XPčkách žádný grabovací program nemám a to VNCčko občas nevykreslí úplně všechno, co by mělo. Takže občas ten obraz nebude úplně korespondovat s tím, co je ve skutečnosti na monitoru. EEPROMku samozřejmě zkusím naprogramovat, tady jsem si vybral nějaký náhodný soubor s firmwarem. Když si projedeme obsah, tak je vidět, že na začátku je nějaký rozsypaný čaj, ale ke konci jsou potom nějaké čitelné informace. Okno se zase nevykreslilo úplně celé, úplně dobře, to VNCčko nestíhá. To, co vy neslyšíte, je to, že ten počítač poměrně dost funí, to znamená, že procesor dostává zabrat. Není to tím, že by ho vytěžoval ten programátor EEPROMek, ten software. A zatímco tady kecám, tak jsem pustil programování té EEPROMky, vybral jsem možnost kontrolovat EEPROM, jestli je smazaná před samotným programováním, i když už jsem ji tedy kontroloval, ale pokud bych chtěl programovat těch EEPROMek víc, tak je samozřejmě lepší, když se ta paměť nejdřív zkontroluje a pak teprve se začne programovat. Programování probíhá docela rychle, protože tohle je zrovna nějaký modernější typ. Já teď dám programovat úplně tu samou EEPROMku, respektive jiný kus, ale stejný model, takže nemusím nic měnit a můžu použít tlačítko Yes na programátoru. Ovšem, tato EEPROMka není smazaná, je naprogramovaná, protože jsem zkoušel, jestli programátor funguje, takže jsem tam do ní něco, nějaký random shit jsem tam do ní pustil. A jak vidíte, programátor okamžitě zařve, že se nedařilo naprogramovat. Když tu EEPROMku dám přečíst, tak v bufferu je potom náhodná směs bajtů. Vzniklo to tak, že jsem tady zmačknul tlačítko pro vygenerování náhodných bajtů, takže to jsem pak naprogramoval. Teď vrátím do programátoru tu předchozí EEPROMku. Načtu ji. A vidím, že obsahuje buffer to, co obsahovat má, to znamená C3 na začátku a na konci nějaké texty. A protože už nechci dál nic programovat, dám software ukončit, ale bez uložení konfigurace, protože nechci, aby si pamatoval, kterou EEPROMku jsem dělal naposledy. Stejně příště budu používat jinou. Akorát by se tam nastavil buffer, což zrovna úplně nepotřebuji. Takže asi tak a programátor samozřejmě zakrytuji, aby se mi do něj neprášilo. A to už je z tohoto videa pro dnešek opravdu vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že mi napíšete do komentáře své vlastní zkušenosti s programováním takto starých EEPROMek, pokud nějaké máte, že video případně olajkujete, nazdílíte, okomentujete a tak dále a tak dále. Každopádně já se budu těšit na viděnou někdy příště u videa na stejné, případně úplně jiné téma. A doufám, že nezanevřete na můj kanál, pokud nahraju nějaký let's play, protože jsem si koupil konzoli a v té konzoli je spousta her a některé ty hry opravdu stojí za to se o ně podělit, takže doufám, že nezanevřete, když místo technického videa uvidíte nějakou podobnou hovadinu, jakou točí malé děti. Takže to je pro dnešek vše, nashledanou a mějte se krásně.